Dnes, 27. ledna roku 1756, se v Salzburgu narodil velký genius Wolfgang Amadeus Mozart. Láska jeho rodného rakouského publika byla vůči němu velice proměnlivá a tady v Praze zažil ten svůj největší úspěch a největší obdiv. Proto se právě jeho narozeniny dnes slaví jak v Salzburgu, kde se koná týden Mozarta, tak i v Praze ve Stavovském divadle a tady na Hudební fakultě Akademie muzických umění, kam jsme právě zamířili. Tato akce byla zorganizována v Lichtenštejnském paláci jako iniciativa studentů HAMU, kteří tak chtěli uctit paměť Mozarta. Já mám za to, že Wolfgang Amadeus Mozart a jeho sláva si zaslouží pozornost mnohem širší než pouze salzburskou nebo rakouskou. Takže si zaslouží, aby jeho narozeniny byly slaveny po celém světě, obzvláště v Praze, k níž měl speciální vztah. Pražské publikum dodnes miluje Mozarta a obdivuje detaily jeho tvorby. Nejčastěji poslouchám nebo chodím na Mozartovy opery, ale ty klavírní koncerty mě nesmírně baví a nacházím tam občas určitou podobnost s ariemi, které znám. A tak se tak potutelně usmívám a říkám si, že se nechával inspirovat i sám sebou. Podle organizátora a interpreta Tomáše Vrány byla láska mezi Mozartem a Pražany vzájemná a měla i své příčiny. Já myslím, že to bylo jednak tím, že některá svá velmi významná díla věnoval přímo tomuto městu a měla zde spousta jeho děl i premiéru. A zároveň je to určitě i v těch jeho netradičních námětech, protože ne všechny náměty, které zhudebňoval zejména v operách, tak se ve Vídni a v Rakousku nesetkali moc ohlasem, za to tady vždycky ten úspěch svůj, nějaké to svoje zázemí měli. Program činili 3 klavírní koncerty, které byly velice rozdílné podle nálady a rytmu s jednou přestávkou. Vstup byl zdarma. Publikum, do kterého patřili všechny generace, si nesmírně koncert užilo. Dobře, je to krásný, že člověk se opravdu uvolní tady a jako emoce tady jsou krásné. Dnešní koncert pro nás zahráli studenti HAMU Luce Langerova a Tomáš Vrána. A určitě musíme zmínit i samotnou budovu Lichtenštejnského paláce, protože ona zahrála důležitou roli ve vytváření atmosféry. Právě skončil koncert, ale oslavy 264. narozenin Mozarta pokračují. Na stole nechybí ani šampaňské, ani zacherdort s Mozartovými koulemi. Přejeme Mozartovým skladbám co nejlepší dlouhý život a hodně nových posluchačů. Pro Aplaus TV Elena Rubcová.